Dobré odpoledne vlastně už. Jmenuji se Alena Jančíková, pocházím z malého města ze severní Moravy, z Bruntálu. Je to takový trošku patologický kraj, bych řekla, s velkou nezaměstnaností. A je veliký problém se tam integrovat, protože toto nebo malé města nedisponují nějakými sociálními službami a například i sportovními kluby tak, aby se vozičkáři zpátky vrátili k nějakému smysluplnému životu. Ale něco k mému osobnímu příběhu. Já jsem se narodila jako zdravé dítě, velice hyperaktivní, živé, byla jsem velice svéhlavá a všichni mi samozřejmě říkali, nešahy na ty kamna, protože pálí, ale já jsem si vždycky na ně šáhla, protože pro mě byla velice důležitá ta osobní zkušenost. Byla jsem takový jako cestovatel, ekolog, jezdila jsem s batohem na zádech, tam mě vidíte ještě ve Finsku, a musela jsem vyzkoušet všechno možné, abych, jak jsem říkala, naplněla ten svůj život tou osobní zkušeností. V 17 letech jsem zhruba začala fotografovat a to se mi stalo i osudným, když jsem vylezla na strom. A bohužel chvilka nepozornosti, kdy jsem držela více fotoaparát, než abych se držela stromu, tak jsem upadla. Moc se to nezdá, ale takovej obyčejný pád ze 3 metrů mě posadil na vozík a lékaři diagnostikovali nekompromisně paraplegii a řekli, že už v životě nebudu chodit. Člověk se s tím velice těžko smiřuje, ale důležitá je asi ta chuť do toho života a najít zase sám sebe. Asi rok trvala taková fyzická rekonvalescence, kdy jsem se musela vrátit zpátky do svého života. Je velice těžké po tom úraze najít vlastně ty fyzické dispozice k tomu, abyste se uměl zase oblíkat, abyste zvládal tu jízdu na vozíku. A v čem je jako velký problém, a to málo kdo lidí ví, že už člověk ani neřeší tu imobilitu, že sedí na vozejku, ale to, že jakmile máte přerušený, jak to já říkám tomu, kabel nervových soustavy, tak od toho segmentu, kde je to porušení ty míchy, tak od toho segmentu nefungují jak příčně pruhované svaly, tak i hladké. Takže naše diagnóza není jenom o tom, že ztrácíme pohyblivost a citlivost, ale i to, že máme problémy třeba s vyprazňováním. A to je daleko větší paralyzér než ta samotná imobilita. A člověk se cítí velice nedůstojně, protože se dostává do situací, které mu nejsou moc příjemné. A já bych řekla ještě něco, že jsem teda žila v malém městě, pracovala jsem ve státní správě asi 8 let jako webmaster městského úřadu Bruntál a v té době jsem zrealizovala projekt Mobility pro všechny. Bruntál získal dotaci asi zhruba 23 milionů korun k tomu, aby mohli bezbariérově zpřístupnit objekty státní správy, ale taky třeba knihovnu a tak dále. Ale já už jsem v té době nepracovala pro městský úřad a když dneska navštívím Bruntál, tak jsem pyšná na to, že opravdu se ty budovy přizpůsobily a věřím, že vozičkáři tam mají daleko lepší podmínky. Chtěla jsem ještě říct, že v tak malém městě jsem se cítila se svým potenciálem velice nevyužitá a pořád jsem hledala, I když jsem tam měla velice dobré zázemí, ať už to byl byt, přátelé, rodina, dobrou práci, tak pořád mi něco chybělo, abych z toho města prostě odešla, protože jsem nenaplnila nějak své sny. Co bylo třeba paradoxem, tak že jsem bydlela v horách, kde je půl roku zima a půl roku ukrutná zima. Půl roku tam je opravdu leží sníh, takže na tom vozíku je to o to problematičtější, nejdete si ani na nákup, nemůžete dělat, vlastně člověk je totálně nesamostatný, což je to nejhorší, co vás může potkat, protože ta nesamostatnost nekoresponduje vlastně s vaší jako nějakou důstojností. A v roce 2007 jsem dostala konečně nabídku odejít do Prahy, se omlouvám,
A dělala jsem sportovního koordinátora a motivátora vozičkářům po úraze míchy, takže jsem s vozičkářema jezdila na různé akce, sportovala jsem s něma v monosky, vidíte, na handbajku a tak dále, což jsem provozovala asi 5 let a bylo to pro mě dost naplnění to, že můžu předat své osobní zkušenosti a svoji aktivní povahu i někam dál. A v roce 2010 mi bylo nabídnuto místo ředitelky České asociace paraplegiků. Jsme klasická asociace, která pomáhá lidem po úrazech nastavit systém v České republice tak, aby byly dobré sociální podmínky a dobrá zdravotní péče. A vzhledem k tomu, že vím, že jsem z malého města a je velký rozdíl žití ve velkém a v malém městě, tak se snažíme edukovat odbornou veřejnost o tom, co je vlastně tato diagnóza. A bohužel musím říct, že doktoři do dneška neví, jako, co s tím všechno souvisí a jaké ti lidi mají zdravotní komplikace. Hrozbou je to, že každým dnem nám umírají pacienti na dekubity, což jsou proleženiny, že jo. Mají různé sepse, jsou to mladí lidé, ale je to jenom tím, že tady nedochází k nějaké prevenci ze strany lékařů a že dostatečně needukují, aby chodili na různé prohlídky. Ale chci mluvit tady o projektu, které jsme, nám inspirací bylo za zahraniční projekty a ten se jmenuje Vozejk Map. Je to mobilní aplikace, je to databáze bezbariérových míst celé v České republice. Má také webové rozhraní a koresponduje s naším komunitním portálem Vozejkov. Je naprogramován pro iPhony, Androidy i Windowsy. A já musím říct, že tato mobilní aplikace tady celou dobu chyběla, protože se neustále v různých městech mapují města bez bariérových přístupech a tak dále, ale chyběla jednotná jakoby databáze těchto míst. A co je důležité, že my se z naší strany snažíme přidávat tyhle ty místa jak za Českou asociaci, žádáme různé portály města, aby nám poskytli své data a mohli jsme je do tyhle aplikace importovat, ale je taky důležité to, aby i vozičkáři si sami tyhle ty bezbariérové zařízení vkládali do aplikace. Aplikace je rozdělená do různých kategorií, že jo, takže si vozičkáři můžou filtrovat od dopravy a restaurací, úřady, lékaře a tak dále a tak dále. Je to velice jednoduché, funguje to i pro lidi, kteří mají omezenou jemnou motoriku, takže dotykové telefony jsou v dnešní době pro tyto lidi takovým jako plusem. A jakmile si zapnou GPSku a internetové připojení, tak jednoduchým způsobem můžou do téhle aplikace vkládat své data. Jak vidíte, můžou, když si zapnou tlačítko navigovat, tak v tom městě, kde potřebují vyhledat to zařízení, tak dochází i k jednoduché navigaci. Bezbariérovým místem se rozumí samozřejmě zařízení, které je vybaveno bezbariérovým WC. Jak jsem říkala, máme tyhle ty problémy, takže pro nás tyhle dostupné záchody jsou velmi důležité. Dalším projektem je naše představení Simulante Bande, které získalo diváckou cenu České taneční platformy za tento rok a cenu Divadelních novin. A toto představení má jako velký úspěch, za což jsme velice rádi a figurují v tom dvě handicapované netanečnice, já a ještě moje kolegyně a 2 profesionální tanečníci a autorskou hudbu k představení složila skupina 2. Toto představení bylo udělané na základě našich 2 příběhů handicapovaných netanečnic, kdy řešíme neustále problémy mezilidských vztahů a vyrovnání se vlastně se svým handicapem, ale vyrovnání takové, abychom nechodili za nějakou svoji důstojnost kvůli tomu, že jsme prostě handicapováni a nějak fyzicky indisponováni. Tohle představení, jak jsem říkala, má velký úspěchy, jsme rádi za ty ceny a abyste nepřišli zkrátka, tak vám pustím aspoň kousek ukázky. Thank you.
Možná se ptáte, proč se to jmenuje Simulante Bande. Vám řeknu takovou docela vtipnou situaci, kdy, když samozřejmě já jsem bez vozejku, tak vypadám, že nemám vůbec žádný handicap. A jeden ten z tanečníků už jako to nevydržel a říkal, už konečně vstaň a nesimuluj. Takže vznikl takhle ten název. Byla to docela rychlá práce, protože ta choreografie vznikla asi za měsíc a hudba asi během 2 dnů. A jak jsem říkala, máme... Je to krásné představení, takže se přijďte podívat. Hrajeme tady v Brně 19.6. v Barce a v Praze hrajeme v divadlu Archa. Co bych asi závěrem řekla o sobě, že velmi těžko jsem tápala v tom, proč vlastně mně se stal ten úraz. Takový jako banální úraz, který má fatální následky, ale zjistila jsem, že díky tomu, že mám takový smysl pro bádání k nějaký aktivitě a tak dále, tak jsem našla vlastně v tom svým osudu své poslání, že bych měla tady tvořit pro lidi, kteří mají stejný osudový příběh jako já, nebo lidi s vrozeným handicapem a že mám vlastně tu sílu pro ně něco tvořit.